Jmenuji se Samsung Galaxy S3. Koupil si mě malý tlustý pán jménem Eda. Ten se o mě dobře staral. Kupoval mi obaly, kryty a ochranná skla. Jednoho dne do mého života vstoupil nepřítel. Byl to nejnovější Apple iPhone 7. Měl lepší úložiště, fotoaparát a hlavně stříbrné jablko. Eda mě z ničeho nic přestal používat. Vyndal ze mě SIM kartu a já se ocitl mezi nepoužívaným elektrem. Cítil jsem se zneužit a můj život tím skončil.